probíhá něco jiného. Cože? Mrdat prdel, mrdat prdel. What the fuck? Nahráváš ty čuráku, co? Kurva, proč to nefunguje? Já jsem ulepal, vole, pak tam to tam budeš pouštět, vole, jak říkáme píča. Ten Stojan. Tak nochaj mál. Hovno. Tak nochaj mál. Píča. Tak nochaj mál. Ono to nefunguje, potřebuji pomoct asi. Co? Tak nochaj mál. Co? Lukáš. No nejde, dobro. In your life is a memory. Tak nochaj mál. Where are you znova? Tak nochaj mál. To tak zápaluje. No to nejde, vole. Out of my head. Na tebe, vole. Tak nochaj mál. Let no worry. Takhle jo. A no, dobrý. Teda mi došlo, že jsem tady celý den tancovala na špičkách. Jo. Až do sebe to došlo. Do toho furt žvaníte a vypněte si ten mikrofon. Proč má Lenka chupat? Možná tady vejš trošku. Jo, šukám tvojí prdel, kočičko. Ty jsi kladl špičky, jo. Zapal mě vůz, co řek. Makes me cry. Nechceš to máši, vole. Jo, ve dvě come with me, baby. That was me, baby. Hold my hand. Well, that's a dance. No, ale ne, sluchátka, ne. Ale rozumím, ty vole. Nevím, je tady. Nejsi. Ondřej, nedělej tady bordel, ty věře. Už já, už já. Věděl, že to je tam. Jsem tam, nevěděl, že to je tam. Jo, sluchátka, no, cože? On nechce, ale vole. Počkej, ono se to... Tak nochaj mál. Že se to teďko nahrávalo. Ty tvoje žblepty. Kurva! Try!